Takže jdeme na to. Tak, dobře, teď, co uděláme teď, je další věc, dvě věci uděláme, jako. Teď uděláme to, že se podíváme na teologii zhruba, jo, zase trošku to kontextu, ale podíváme se na teologii dvou nejdůležitějších protagonistům toho nicejského problému, nebo ariánského problému, tak to řekněme. A to byly nejdůležitější dva autory pravoslavné církvi v té době, který řešili tu otázku. Jednou jsme tady vzpomněli, a to je čili Athanasius Alexandrijský, to už jsme tady vzpomněli, to byl nejdůležitější protagonista ariánských sporů, napsal obrovské množství děl o této otázce. A potom nejdůležitější autor ze západu, i když ne tak hluboký teolog, a možná samozřejmě nedá se srovnávat s Athanasiem ve smyslu hodnoty jako velikosti a důležitosti díla vůbec jako teologický, protože to nebyl velký teolog, abych mi pravdu řekli, ale to jedno, je Ambros z Milána. Ambros Milánský a Athanasius jsou dva nejdůležitější takový, no, já, když to upřejmě musím dobrat samozřejmě nad sáskou, nejdominantnější figury ariánského sporu v tehdejší církvi. A Ambros Milánský je velmi důležitý, proč? Protože on rozvíjel v latinském kontextu tyto věci, co se dělo ve východní církvi, hlavně samozřejmě jako problém alexandrijský a tak dále. Takže teď se na něj podíváme zhruba na tu teologii, uvidíme, co to stihneme z toho. Já začnu s tím západem nejdřív, jako Athanas se uděláme potom. Takže Athanas už je taky shrnutí ty otázky, co se je. Teď. Co je důležité, já se trošku jenom vrátím jednou větou ke Konstantinovi. Když Konstantin povolil křesťanství, jak jsme už o tom mluvili, tak už jsem to taky naznačil, tak nejenom, že povolil tu křesťanství, ale začal se zajímat i o všechny věci související s životem Krista. Kde se to stalo, kdo tam byl protagonist a tak dále. Čili najednou od Konstantina dále se začala pozornost obracet na co? Na Jeruzalém. Na jeruzalemský chrám. A teď, kromě Konstantina se o Jeruzalém a vůbec o všechny věci, které se týkají Krista, začala zajímat, kdo jeho matka Helena. A jeho matka Helena, jak říká církevní, jak víme z církve, podnikla cestu, jako můžeme říct, ona je jakoby první poutnice křesťanská, můžeme nazvat. Podnikla pout do Palestiny, čili do Jeruzaléma. A co ona měla za cíl? Ona měla za cíl všude identifikovat všechno, co souviselo s křesťanským životem, teda s životem Ježíše Krista podle Evangelia. A samozřejmě, že víme, že v pravoslavné církvi dodnes slavíme svátek, který souvisí s ní, a to je pozdvižení svatého kříže, který ona údajně samozřejmě našla. Nebudeme teď zacházet do těch všech věcí, detailů, abychom se nezdržovali. Teď, když ona toto začala řešit, tak samozřejmě s ním začala otázka, to, co jsem vám říkal teď na začátku, to bude seminárka práce, jak pochopit ten sled událostí, každý se začal zajímat, od poslední večeře až po vzkříšení z mrtvých. Protože jak vznikl ten ariánský spor, tak začali lidé se začít ptát, jak interpretovat tu evangelium, jak chápat ten sled událostí, kde se stala poslední večeře, kde se stalo vzkříšení, jak to souvisí se vším, protože to byly nejdůležitější samozřejmě události, které souvisely s Kristem. A začali si klást otázku a začali identifikovat místa v Palestině, teda v Jeruzalém, v Izraeli, kde se tyto věci děly. Toto je začala taková mentalita vznikat z toho. A najednou vznikly prostě názory na tom, jak sestavit prostě, což řečili nicejský sněm do určité míry, jak chápat a sestavit kalendář a jak pochopit prostě ty události posledních třech dnů života Krista. A někdy se v latinsky dají ten název jako, jako tridium, třetí dny, takže toto je důležité. Teď, tady se podíváme teď dále, jak se toto rozvíjí. Teď otázka vznikla,
což já jsem vám dal jako v té seminární práci, na čem se budete zamýšlet, co každý tento novou křesťan se ptal, co teda se vlastně děje s tím Kristem na tom vzkříšení? Co on dělal na ty poslední večeře? Kdo tam byl na ty poslední večeře? Co to byl za svátek, ta poslední večeře? To byl velký důležitý otázka. Proč? Protože najednou vznikl problém, jak oddělit židovskou, dá se říct, nebo židovský chápání Pesahu, to znamená Paschy, od křesťanského chápání Pesahu. A vznikl problém, jak vnímat ten vztah, jestli nějaký vůbec je s židovským Pesahem a tak dále. Čiže to jsou všechno otázky, které vznikly. Teď se podíváme na toho arcibiskupa Ambrosie a jeho důraz, co se jako s ním se dělo. Čili dáme tady jeho datumy. Byl biskupem od 374 až 397 v Miláně. A tento Ambrož napsal jedno dílo, které se nazývá O víře. Čili napsal dílo, které se nazývá O víře. A toto dílo vyšlo v roku 379 a bylo to na popud císaře Graciana. A císař Gracian ho prosil, aby sepsal protiariánský manifest v roku 379. Teď, proč toto udělal? Bylo to, že kromě jiného na západě měli ještě jiný problém než na východě, a to je to, že na západě, u Říma samozřejmě, u těchto místech, začali ze severu tlačit najezdy různých barbarských kmenů, který začali tlačit ze severu na Řím. A co je na tom ironické, je to, že tito kmeny začali přijímat křesťanství, ale nejhorší je na tom to, že začali přijímat to křesťanství v ariánské formě. Jo, to se ještě podíváme, toto potom dál. A na západě, v roku 381, jako způsob, jak bojovat proti tomu ariánstvu na západě, byl svolán koncil v roku 381 do města Aquileje, kde byl koncil, který měl řešit ty ariánské věci. 380 Aquileje. Já nevím, jak se to píše v češtině. Aquileja. Tam byl svolán koncil, aby řešil tyto ariánské věci. Teď, když toto se děje, tak najednou se v křesťanské mentalitě objevují dvě velké problémy. Myslím, že v teologické mentalitě je opasče, co jsme teď říkali. Jak interpretovat utrpení Krista během prostě jeho třídenního posledního nebo posledních třech dnů života. A v latinské tradici jsou dvě takové důležité momenty v latinské mentalitě, která samozřejmě souvisí s východní mentalitou, ale Ambrož toto řešil, proto to teď vzpomínáme. A to je to, že se objevuje latinský výraz, což ne se objevuje, ale je to pasio, to znamená pascha. A pasio je překlad řeckého pascha. A teď se zeptáme, co znamená pascha v řečtině, co to může znamenat všechno? Jaká je etymologie slova pascha? Pasio je teda překlad paschy v latinsky. A pascha je, co znamená všechno? Jaký má všechny významy v řečtině? Pascho znamená hipofero. No, trpět. No, utrpení. Jo. Čili páschou znamená, že něco trpíte, něco přežíváte. Takže to není z Pesachu. No, ale pozor, ale taky znamená přechod v židovském slova smyslu Pesachu. Protože židovský slovo Pesach znamená přechod. A přechod kde? Z hlediska příběhu Exodusu. Samozřejmě, když Bůh vysvobodil toto. A teď tady se objevuje velmi důležitý teologický moment, tady se objevuje. Jaký je tady základní rozdíl? A teď, počkejte, ještě než toto řeknu, abychom se tady nezamotali. Když vezmu tady ty tři významy tady toho,
Teď, co z toho je teda platný pro křesťanskou paschu? Co teda Kristus zažíval z toho všeho? Jako když si vezmeme, zažíval přechod nějaký, zažíval utrpení, nebo co on vlastně zažíval, když řekne pascha Kristova? A když se podíváte do Evangelia, tak zjistíte, že v Evangeliu se objevuje slovo pascho, samozřejmě v hlediska Krista, ale otázka je, co to z toho je, jaký je ten význam hlavní pro chápání Kristovy paschy? A když se objevuje u Lukáše výzva k tomu, že přál si Kristus paschální večeři se svými učedníky, co, o čem je tady vlastně řeč celou dobu? Je to ta Pesach židovská, je to páska jiná? A teď vznikají různé interpretace u samotných křesťanů. A to souvisí s ariánským problémem. A objevuje se ten problém, že v rané církvi, když se podíváte na ně, když byste někdy jeli do Itálie, já jsem si to všiml času, když jsem měl možnost, že jsem byl v Ravenně a některých těch italských městech, tak jsem si všiml, že v latinské kultuře, možná já zase nejsem odborník úplně na církevní umění, ale v latinské církvi je strašně prominentní obraz beránka s křížem nebo prostě ve smyslu toho utrpení. A to souvisí s jednou velmi ranou křesťanskou západní mentalitou, že v době Ambroze se zdůrazňoval jeden moment u Krista, a to je utrpení. Utrpení bylo nejdůležitějším momentem, který se zdůrazňoval Kristově oběti. Čili utrpení bylo na západě nejdůležitějším momentem, co se zdůrazňoval, pasio Krista, jeho utrpení. A teď to souviselo s těma vyobrazeními, kde vidíte toho beránka. A utrpení s čím? Protože židovská pascha byla spojována s křesťanskou paschou v tomto smyslu, jako samozřejmě se mluvilo o beránku, tak jako židovské tradici, a o beránku, který trpěl, který byl obětován, tak jako na paschální večeři se obětoval v židovské tradici beránek na znamení těchto, jak říká nám Exodus. Exodus nám říká, vy musíte obětovat beránka, abyste vzpomínali na tu událost, jak jste byli vysvobozeni z Egypta. A teď musíte to jíst v chvatu, říká Exodus. Zase taková teologická perlička. Já jsem si všiml, že jak vždycky tady ta komedie začíná s tím, že jak jsme stále pronásledovali s tím covidem, tak až mě někdy připomíná, že člověk rychle neví honem, aby náhodou policajti nevtrhli nebo nikdo, tak honem spotřebovává toho ten kalich a nevím, co se děje, tak mi to připadá, jako jsem to najednou pochopil, ten význam toho jistého chvátu, jako, no. Takže, tak to. Takže, do toho, aby to speciálně ještě máme jako bez těchto... Novýho zákonu, jak se vás novýho zákonu. Ne. Takže jako to naprosto si připomuji, jak jsem vám říkal na začátku, jsem pochopil ten význam dveře, jako no. Protože v rané liturgické tradici církve, když my před vírou, jak říkáme, dveře, no, tak to bylo všechno na praktických účelech, jo. Tam lidi stáli u dveří a zavírali dveře, a bylo to velmi hlídané, proto se vykřikuje dveře, že to bylo velká význam mělo v liturgii. Teď samozřejmě to nevnímáme, jo, ale taky to bylo, takže to je taky všechno, jak člověk najednou chápe ten význam, potom to. Takže toto. No. A takže na západě se objevuje ten důraz utrpení. Jo? A co to znamená, když řeknete, že Kristus trpí? No, když řeknete, že Kristus trpí a zdůrazňujete to v té teologii paschy, že on je ten trpitel, co to znamená? Znamená, že hned můžete potom z toho vyvodit další důsledky, že teda Ježíš Kristus je obyčejným člověkem, je to obyčejný nějaký člověk, který prostě trpí, a nebo opačný důsledek z toho můžete vyvinout, že znamená, že Bůh musel trpět kvůli něčemu tady na tomto světě. A teď problém je s tím, že když toto se začne zdůrazňovat, tak samozřejmě máte všechny tyto věci, které s ním souvisí. Takže takto. Teď, na východě, na východním, když toto se děje na západě, tak na východě co se začíná objevovat jako hlavní téma křesťanského utrpení Krista, nebo jak utrpení Krista, nebo života Krista? Co se tam objevuje za základní téma? Úplně opačný, dá se říct, důraz. Ne na utrpení Krista, ale na vzkříšení Krista. Čili na východě se tady objevuje jiný důraz, kde se zdůrazňuje hlavně vzkříšení Krista oproti utrpení.
A teď samozřejmě v tomto smyslu ta pascha se přenáší trošku ven z toho Pesachového rámce, z toho, toho obětování a stává se, je založena na úplně jiných trošku dimenzí. Takže tak tam. Teď, Ambros, když toto se děje všechno, Ambrosius začíná řešit tuto otázku a začíná si klást otázku, jestli ten důraz na to utrpení toho Krista je ten dominantní pro i západní křesťané, nebo jestli má být tak, jak se to čím dál víc objevilo. A teď vzniká jeho dílo, který se nazývá Kain a Abel, čili u Kainu a Abelu. To Ambrosius. A v tomto díle o Kainu a Abelovi Ambrosius se vzpomíná na událost obětování Kaina a Abela samozřejmě a hovorí o Kristu, nebo mluví o Kristu jako právě tyto oběti, v rámci této oběti, že je nutný dávat tu oběť, že je nutný trpět a tak dále. A teď dále. Já se vás zeptám takto, proč si myslíte, že jak to mohlo hrát na ariánskou pozici, tady ta mentalita, ty obětě roli? Proč si myslíte, že Ambrosius třeba zdůraznil i, nebo mluvil o tom utrpení Krista, když se jednalo o ariánský spory? Proč, co tím dosáhl, čeho? No? Jak to souvisí ten Kain a Abel s tady tou otázkou, jestli pak někdo ví? No, souvisí to s tím, že souvisí to s dvěma věcmi, které jsou toto. Já vás se zeptám na jinou otázku, když už prostě toto řešíte. Jaký je tam rozdíl úplně teologický, když bych já teď srovnával jako Ambrosius Exodus, Pesach, židovský Pesach, obětování beránka, nebo pojídání beránka, jak to nějak definujeme, a křesťanským vysvobozením ve vzkříšení, který zažil Kristus, jaký tam rozdíl je základní? Je tam zásadně jeden rozdíl, když si to lidi neuvědomují, co možná v tomto smyslu, jaký tam je rozdíl? Vy si musíte podívat dobře na tu biblickou příběh, jako. Já jsem na to přemýšlel o tom tento týden, protože jsem psal jednu věci a mě to napadlo, jsem si říkal, že ne, tam ten důraz je důležitý si vzpomenout na tady tom, že tam je velmi zásadní rozdíl při těch dvou událostí. Teď myslím přechod Židů přes Rudé moře a činnosti Krista. Jaký tam je základní moment rozdíl? I když to můžeme porovnávat, jak tady vidíme, že ty protagonisti to porovnávali. No, ten základní moment je v tom, že kdo je protagonista vysvobození Izraele v Exodu? Kdo tam zachraňuje Židy? No, Bůh. Bůh je činný v tomto smyslu na zachraňování lidí v Exodusu. Bůh je ten, který otevírá možnost, aby Izrael mohl utéct od svého pronásledování. A v Novém zákoně, i když samozřejmě mluvíme o podobných nějakých teologických obrazech, kdo je tam důležitým protagonistou? No Kristus. No Kristus taky, ale jaký Kristus? To není Kristus jako Bůh. Kdo vysvobozuje člověka? Syn Boží. No ale člověk sám vysvobozuje člověka, chápete? Kristus je syn Boží sice, ale on je člověkem. Čili zatímco v Izraeli, v Exodusu, je to Bůh, který všechno dělá, a lidi jsou pasivní a nechávají se zachraňovat. Kristus svým tím, že on je zároveň člověk a zároveň Bůh, potvrzuje schopnost člověka být zachráncem, spasitelem nebo obnoveným člověkem. On potvrzuje tím, že vzal na sebe tělo, že to tělo je dokáže říct ano Boží nabídce. U Kristova těla jeho lidská podoba neřekla ne Boží nabídce. Čili on dokazuje, že zatímco Exodus je z vrchu řízený spása, z Nového zákona je to ze spodu řízená spása. A oba dvě se setkávají v těle Krista, který je zároveň synem Božím a zároveň člověkem. Chápete ten důraz tady?
Čili když se tam na toto díváte, tak zjistíte, že logicky a hned analyticky je tam základní rozdíl mezi tímto exodusovým pesachem a tím židovským a tím křesťanským chápaním. V exodusu je to Bůh, který všechno dělá, my jenom obětujeme. Bůh nás zakrně, my obětujeme. Čili když Andrew spíše knihu o Kainovi a Abelovi, on klade ten důraz na ty obě, my to obětujeme a Bůh něco dává. Ale najednou bum, je to opačně, my se obětujeme, my jsme schopni ty oběti a tím pádem vlastně jsme spolupracovníky, nutně spolupracovníky s Bohem o naší spásici, velice důležitý. Čili my jsme ty protagonisty, když my to neuděláme, Bůh za nás nemůže udělat naši spásu v tomto smyslu. Takže takto. Teď, najednou, když toto trošku, když Ambrose tady to píše, tak začíná chápat jednu věc ve svých dílech, že důraz na to utrpení Krista nevystihuje tento křesťanský moment, o kterém tady popisujeme. A proto najednou se objevuje na západě druhá typologie Kristovy oběti a ta druhá typologie souvisí s tím, že se klade důraz na to, co vlastně souvisí s tím židovským pesahem. To znamená, že Kristova oběť je přechod ze smrti do života. Čili je to přechod ze smrti do života. A kde se tento důraz u Ambrosie objevuje? V roku 391 Ambrosius píše knihu o tajinách, nebo o sakramentech, kde chápe tyto tajiny v tomto duchu. Je to přechod ze smrti k životu. A najednou chápe Ambrosius, že možná, že tento důraz je teda lepší. Teď dále. Nicméně Ambrosius naráží na jedny dvě věci, co souvisí s ariánství nebo s této pozici. A to je to, že, aby jsme pochopili jednu věc, ariánství nebylo nějaká spekulace o tom, co je Bůh, nebo jak Bůh, nebo kolik, jako má podstatu. Ariánská hereze vznikla mimo jiné jako odpověď na co? Na něco, co se nazývá jako soteriologie. Čili ariánství ve své podstatě řešilo ne otázku, jaký Bůh je nebo není, ale hlavně řešilo otázku spásy. Jak Kristus nás může spasit? Protože když Kristus je syn Boží, nebo skutečným Bohem, má to určitý důsledky. Když Kristus je syn člověka, má to taky určitý důsledky pro naši spásu. Jak nás může zachránit tento Bůh? A vznikla u Ariánů otázka druhá, která byla velmi těžko odpověditelná. Nebylo to jednoduché na to odpovídat a to dneska v podstatě není úplně jednoduché odpovídat. A to je to, že na co je potřeba Bohu mít syna a na co potřebuje Bůh být jako trojice v podstatě pro hlediska naší spásy. Čemu to je dobrý být v trojici? A to je samozřejmě problém, který je teologicky do dneška problémem s islámem a s těmi dalšími náboženství, který v tom vidí velký problém. Na co potřebujete syna Božího, aby vás zachránil? Čemu to je dobrý? A to je velký problém, a to já vám musím říct, že otcové je těžko odpovídat na tento otázku. K čemu je potřeba v trojici tři osoby, když prostě Bůh sám by mohl řešit tyto věci pro nás? To je otázka, kterou Alianci v tomto smyslu. A teď vzniká otázka, která s tím souvisí, že samotným evangeliu máme náznaky toho, že i Kristus se nějakým způsobem vyvíjel nebo rostl nebo podobně. A hlavně se můžeme podívat na Lukáše 2.40, to je samozřejmě období, kdy Ježíš Lukáš 2.40, kdy Ježíš je popisovaný ve svým mládí, se tam píše, že Ježíš rostl v moudrosti a chápání, Lukáš píše. To znamená, že Lukáš nám naznačuje, že je období, kdy Kristus sám dozrával
v tomto smyslu. Sám se vyvíjel. A Ariáni hned se toho chytli a řekli, samozřejmě tady máte důkaz toho, že tento Ježíš, o kterém vy mluvíte, on se vyvíjel. A Bůh nemůže se vyvíjet ve své podstatě. On se nemůže vyvíjet k lepšímu nebo k horšímu. Bůh se nevyvíjí v tomto lidském slova smyslu. Takže takto. Takže jdeme dál. Teď dále. Celá tato pozice i v podstatě souvisí ještě s jednou předešlou pozicí, kterou já jsem o tom vám mluvil, a to je to, že kdysi Ireneus vyslovil, Ireneus Lyonský, vyslovil jednu základní myšlenku, která je velmi důležitá pro křesťany, a ta myšlenka rezonovala v těchto ariánských sporech, a Ireneus jasně píše, to, co nebylo přijato, nemůže být zachráněno. To znamená, že když Kristus nevzal naše tělo, tak samozřejmě nás nemohl zachránit. Teď, když toto se všechno děje, tak já vám tady dám citát ještě od jednoho oponenta Ambrosie. Když toto se všechno děje, Ambros, jako člověk, v podstatě Ambros Milanský, nebyl nějaký velký teolog, ale se snažil prostě najít nějaký smysl, nějaký, dá se říct, nějaký kompromis mezi těmi pozicemi. A já vám řeknu, kde se to ukazuje, třeba jak on odpovídá, nedokáže odpovědět na námitku, kdy měl opozici v podobě jednoho Paládiuse, který byl v opozici vůči Ambrosovi, Paladius, to byl oponent Ambrosia. A on mu říká, já vám tam ten citát, abyste viděli, jak on namítá proti Ambrosovi teologii, říká. Paladius mu odpovídá. Je psáno v 1. Korinským 15.3, že Kristus zemřel za naše hříchy. A když ty říkáš, že se to týká pouze lidské přirozenosti, ale když já ti dám námitku, že Kristus byl titulem pro lidské přirození, ty si zaváhal s odpovědí, Faladius píše Ambrosiovi. To znamená, že já to zrekapituluji. Začíná ten citát tím, že Faladius říká Ambrosiovi, že v písmu, nebo u Korintianů, bohužel ten citát, se píše, že Kristus zemřel za naše hříchy, tak ty tvrdíš, Ambrozie, že to, co zemřelo za naše hříchy, je lidská přirozenost Krista. Jo. Nic víc a nic méně. Tak tomu Paladius dává jako toto. Čili Paladius se mu klade otázku základní, že kdo teda zemřel za naše hříchy? Když to byl pouze člověk, který v Kristu zemřel za naše hříchy, tak v podstatě je to to samé jako jakýkoliv mučeník nebo kdokoliv v dějinách lidstva, který obětoval se za lidi. Jak nás mohl spasit? Jak nás mohl spasit tímto způsobem? A potom mu říká, ty když ale říkáš, že tu byl Kristus pomazaný, ten, kdo je pomazaný, tak říkáš, že ten člověk, který nás spasil, je zároveň Bohem a člověkem. A ptá se, jak je to možné. A potom mu Paladius namítá, říká, ty když teda řekneš, že za nás umírá zároveň Bůh a člověk, jak ty nazýváš Krista, synem Božím, tak potom musíš tvrdit nutně, že i ten Bůh, ta jeho božská stránka nějakým způsobem trpěla, což je samozřejmě zvláštní tvrzení. A on potom říká Paladius, že celý tvůj problém je potom ten, že když ty řekneš, že syn Boží trpěl jako člověk, jako Bůh, to znamená, že i syn Boží byl ukřižován na kříži. To znamená, že i jeho božská stránka Krista zemřela na kříži. A Paladius říká, že základní problém v té christologii je ten, že vy, když tvrdíte, že syn Boží nenazal na sebe tělo, trpěl a tak dále, tak potom musíte následně tvrdit, že i syn Boží zemřel na kříži.
jeho božská strana. Jak může být potom Bohem, když on zemřel na kříži? Jak může zemřít jedna část Krista na kříži a druhá jakoby, jako někde být mimo? Čili to je paradisová námitka a ariánská námitka proti tím christologiím, které tady mluvíme v tomto smyslu. Takže takto. Takže toto je jednu věc, kterou mu říká. Teď, když se zase vrátím k tomu Ambrózovi, tak tyto problémy, které začaly být christologické, na západě začaly se vymýkat z kontroly s tím ariánským, jak už jsem tady naznačoval, a vymklo se to obzvláště z kontroly roku 374, když se k němu trošku vrátím tím životopisu, kdy Ambrož se stal biskupem milánským oficiálně. A když on se stal biskupem v roku 374, biskupem Milána Ambrosius, tak si představte, že on byl jenom teprve vlastně pouštěný a neměl vlastně žádné biskupské svěcení, žádné svěcení, žádného druhu a předtím, co dělal, bylo to, že pracoval pro vládu. Čili on vůbec nebyl teolog povoláním a vůbec neměl, dá se říct, žádné tyto věci, které s ním souvisely. Teď, kdo byl předtím biskupem v Miláně, tak právě to byl Ariánec. A tento Ariánec se nazýval Auxentius. To byl ariánský biskup Milána předtím, než byl zvolen Ambrosius. Teď císař řekl tomu Ambrosiovi, že ty musíš zasadit pořádek v tom Miláně a kvůli tomu vlastně v podstatě i převzal, nebo byl dosazen na ten stolec jako takový. Teď, co se děje? Když on se stal biskupem, ten Ambrosius, tak si svolal oponenty svoje, to znamená ariánskou stranu. Kdo byl s tím ariánský straně? Ten, co jsme teď se ho zmiňovali. Čili já znovu napíšu, abyste měli netknou pořádek, Palladius. Čili to oponent Ambrosia, co jsme teď ho citovali. A potom ještě jeden, který se nazýval Secundius. A teď, tady vidíte tu problematiku zase z církevní historiografie, protože Ambrož, když se svolal tyto svoje oponenty a snažil se najít mír v tom Miláně, tak Palladius a Secundius mu říkali Ambrosovi, doslova mu řekli, že pojďme si sednout tady v Miláně, jo, a budeme řešit tyto christologické otázky na bázi teologie. A Ambros se toho zalekl, jak máme z historických zpráv, a říká, já nechci toto řešit teologicky, my prostě nějak se dohodneme. A proč? Protože to ukazuje, že asi Ambros nebyl až takový dobrý teolog, aby dokázal s ním odpovědět. A co udělal Ambros chybu, je to, že aniž by vůbec toto řešil nějak do detailu, prostě řekl, vy jste ariáni a hotovo. To znamená, že začala, že ten ariánství jako z hlediska církevní historie důležitý, se stalo prostě termínem pro všechno možný. Čili Ario se stal jakýmsi, dá se říct, všeobecným heretikem, že kdykoliv měl někdo nějaký problém, ten byl ariánc a když tak přežila hotovo. Takže to je důležitý si uvědomit. Že ten, najednou ariánská hereze se stala jakýmsi výkřikem pro to, kdykoliv se ten něco, jakmile někdo začal pochybovat trochu o synu Boží, už byl ariánec a hotovo. Čili nebyl prostě žádná snaha prostě řešit ty věci, což vidíme na příkladu Palladia a Secundia se v tomto smyslu. Dále. Teď dále víme ze zpráv, že nejenom, že Ambrós Milána nechtěl řešit teologicky s těmi lidmi nic, ale máme zprávy o tom, že se choval i násilně k těmto dvou biskupům, když je to zase otázka toto, a snažil se je násilně přijmout a prostě trošku je nějakým způsobem tomto. Teď, do toho všeho, když toto se toto děje, v roku 386 nastupuje na trůn císař, který už nebyl tak proortodoxní. A tento císař se nazýval Valentinian. A Valentinian se snažil najít kompromis a byl víc takový, jakoby nepříliš až úplně ortodoxní, tak to nazveme.
A v roku 386 na základe tohoto nového císaře vznikla snaha najít kompromis mezi vznikla snaha najít kompromis mezi ariány a ortodoxní pozicí. A Valentinian to řešil pozdím a řekl Milan, Ambrosius Milan a řekl mu, co ty uděláš je to, že ty prostě těm ariánům, který máš ve městě, odevzdáš chrám jeden, aby mohli tam sloužit své bohoslužby. Takže to tomu nařídil, nebo prostě tady to takový klima vzniklo. A Ambrosius je z toho zhrozený, že jak je to vůbec možné, že já teď budu v Miláně odevzdávat heretikům nějaký chrám, aby mohli tam sloužit. Ale Valentian měl takovou představu, že nejlepší mír mezi těmi křesťany je prostě každému dát to, co potřebuje, že tady dáme hranicu chrám a hotovo v tomto smyslu. Tady ta krize se nazývá jako velikonoční krize na západě, to roku 386, protože přišli Arianci v Miláně a řekli Ambrosiovi, že oni chtějí převzít ten chrám, který byl slíbený od císaře. Velikonoční krize. Tak se nazývá v Miláně tady ta věc. To je v kterém roce? To je pořád... 386. Teď. Proč se to jmenuje velikonoční krize? Protože se to odehrálo v době Paschy, v době Velikonoc. A Ambros údajně sloužil liturgii, když se dozvěděl o tom, že ty ariáni přicházejí a chtějí převzít nějaký chrám jim slíbený. A mezi tím došlo k potýce, k násilí, a jednoho z těch ariánských prostě lidí někdo tam začal mlátit. Ambros, jak údajně říkají nám prameny, zastavil liturgii a říká, že já přestanu sloužit liturgii, pokud dojde k nějakému násilí a někoho zabijou tam kvůli tomu spolu ten chrám. Jako. A vznikl z toho problém. Nicméně, tam se to nějak zastavilo, ale krize pokračovala dál. On sice dosloužil liturgii, ale chrám zase chtěli zpátky stejně. Takže takto. No. Takže toto. Teď. Když ten chrám, nakonec se to skončilo tak s tou velikonoční krizi, že tyto ariánské skupiny se jim nepodařilo získat ten chrám, Ambrosius nějakým způsobem zabránil tomu, aby ty ariáni dostali ten chrám, ale problém přetrvával samozřejmě. To, co pomohlo Ambrosiovi, je PR, věc, co se stalo, já to tak nazvu, Rotasius. Co Ambrosovi pomohlo, je PR situace, co se stalo, to tak nazvu, tak v úzovkách, jako public relations, protože v době, kdy se ten skandal odehrával, tak zázračným způsobem se objevily ostatky dvou svědců z toho Milána, a to je Gervasius a Protasius, našli se jejich ostatky, víceméně zřejmě nějak neporušený, nebo jak bychom to nazvali, a tu Ambrosiovi a všem ortodoxním ukázalo, že oni mají pravdu. Toto je důležitý moment, aby se pochopili ty souvislosti. Protože i ta ortodoxie, to pravoslaví, vždycky je potvrzeno nějakými tými věcmi, které dokládají pravdivost nějakých věcí. Takže podle Ambrosie to bylo zjevení toho, že Bůh zjevil tady toho Gervase, protázal jejich ostatky a potvrdil Ambrosovou pozici. Teď, co je liturgicky velmi zajímavý, je jedna věta, která se objevuje v této celé situaci. Velmi zajímavý. A objevuje se tam to, co si musíte postřehnout. Že se tam píše, že v době této krize, když se bojovalo o ten chrám, nebo ty ariáni chtěli ten chrám, tak Římani drželi, nebo pardon, Římani, ale ty místní Milánčani drželi vigílii, nebo jak bychom to nazvali, bdění. A tam se objevuje jedna věta. A v během toho bdění se poprvé naši obyvatele, nebo poprvé se u nás rozvinul zvyk zpívat hymny Bohu, jak to dělají na východě. Což je zajímavý liturgický moment, protože proč by on to tam psal, jako proč by se tady to psalo? Znamená, že zřejmě v tom Miláně, v době Ambrosia, byla trošku odlišná tradice než na východě, třeba v rámci nějakých těch liturgických dění a tak dále. Že najednou jsme se začali, naučili jsme se, co se týká zpívat, takhle se to objevuje, tak to jsme.
tak dále, teď dál. Teď. Důležitý další moment, jak se ta krize vyvíjí na tom západě, je to, že Ambrose, aby dal našel v rovnováhu budoucnosti mezi tou ariánskou a tou ortodoxní pozicí, tak se objevuje to, co už jsem tady jako naznačil. Se objevuje triduum, co to je? No to doslova znamená tři dny. A je to nová pozice, která zdůrazňuje jednotu, jednotu mezi usmrcení nebo smrtí na kříži Krista a jeho vzkříšení. Čili jedna teologická jednota, která má za důraz to, že utrpení a vzkříšení jsou jedna vlastně strana jedny důležitý mince, řekněme, to trojdenního. A otázka je ta, že se teda zdůrazňovaly tři denní slavnosti, které to znamená smrt na kříži a vzkříšení do jedno rukou v rukávě. Čili když se to tu tak hezky spojilo teologicky, znamenalo to to, že už nebyl prostor vybrat si něco z toho a zdůrazňovat to jako utrpení Krista nebo jako něco jiného, ale byla to jedna lita událost. A tato, tento důraz na tu triduum, což je římskokatolické liturgie stále přítomna například, jako když se díváte na paschální služby, samozřejmě přichází, nebo je důležité i pro všechny, jako, nebo zdůrazní to, ale vzniká tady problém. Vzniká tady problém, a tu si budete dívat na ty svý seminárce, na to narazíte sami, já vám to teď nebudu rozvíjet, že jak počítat ty tři dny od smrti na kříži do zkříšení, protože je s tom velký nepořádek, jako jsou skutečně tři dny, nebo nejsou to skutečně tři dny. Protože když já řeknu, že uplynulo tři dny od smrti kříže a vzkříšení, narážím tam na velký problémy kalendářní, protože to nejsou to tři dny. Takže jakoby, tak jako to je ta věc, co budete řešit, jako. Tak jako toto, no, takže narážím na ten velký problém. Jo, to už začínáme tu diskusi tady, ne, tak toto ne, to tak to ne. Neděle ne, protože to bylo půlnoci, takže to ještě nebyla neděle. Tak dobré, takže toto. No to je přepíši, ale to máte počítat, tak ten sporný. A teď, co je důležité, ale je to, že proč to všechno říkám, je to, že Ambros svojí zásluhou, tím, že tady to začal klas důraz, to je velice důležitý, přiblížil tu západní tradici k východní tradici, protože, jak jsem vám vzpomínal, na východě ten důraz byl hlavně na to zkříšení Krista, co my máme do dneska v podstatě, dá se říct. Čili Ambrosiova činnost v podstatě přiblížila tu latinskou pozici o utrpení směrem zpátky k tomu nějakému vyrovnanějšímu chápaní utrpení a zkříšení, který byl tak příznačný pro východní církev, pro východní naši tradici, nebo vůbec tradici církev z východu. Nebudu vám tady zacházet, nebudeme tady řešit, ale samozřejmě ta západní tradice, podle mýho názoru, zase potom šla zpátky k tomu utrpení od středověku dál, kdy zase se kladl důraz na utrpení Krista. Když se podíváte, zase trošku nechci zacházet do nějaké jiné oblasti, ale já jsem si všiml třeba u řecko-katoliků často, když se podíváte na řecko-katolickou církev nebo řecko-katolickou tradici, tak zjistíte, že oni samozřejmě se snaží držet ty tradice jakoby východní, ale když se podíváte na některé ty věci liturgické a vůbec tu tradici, tak zjistíte, že oni mimo děk přebírají ty západní prvky do ty liturgické tradice, která je odlišná od ty východní. Tak například to je vidět v tom, že jsem jednou viděl, že oni slaví svátek Božího srdce. Jako, a já jsem říkal, odkud se tuto stalo ten svátek Boží srdce? A tam to Boží srdce to je plný o utrpení. Jako. Čili ten důraz na utrpení je v teologii stejně nějakým způsobem přítomný v tomto smyslu. Dobře, takže jdeme dál. Teď, takže to je důležitý. Dobré, takže jsem si zkoušel, že jsem to tady poslal smyslu. Tak, dobré. Tak, teď, když se tady to triduum objevilo jako důležitá koncepce církvi, co to znamenalo?
jaký to má teda dopad na aliantskou pozici, nebo jaký to má dopad na, na to, co jsme tady říkali o tom aliantském myšlení, jak si myslíte, že má dopad, když já začnu zdůrazňovat vzkříšení, nebo začnu větší rovnováhu brát. Protože, co se děje, když já zdůrazňuju utrpení, co jsme tady celou dobu mluvili, tak potom já zdůrazňuju to, že musím si odpovídat na otázku, kdo trpěl, co jsme tady teď říkali celou dobu. Bůh trpěl? Kdo trpěl při tom utrpení? Ježíš jako syn Boží nebo trpěl Bůh? Kdo tam trpěl? Ale když dávám kladu důraz na vzkříšení, ta otázka do určitý míry je irrelevantní v tomto smyslu. Není tak důležitý jako v tomto smyslu. Teď. A otázka s tím samozřejmě u Arianu souvisí, a to je velký problém v teologii, jak otec, Bůh otec, jak on se účastní na tom všem, v tomto smyslu. A jaký je tady reverzní pozitivum z té celé debaty? Protože otec v řecké filozofické tradici, pokud to tak nějak nazveme ho otcem, řekněme radši Bůh nebo princip, nebo to jedno, jak nazveme, tak ze své podstaty, jako u stoiků všech těchto filozofických škol a tak dále, on nemůže trpět, žádný boží princip nemůže trpět. A otázka je potom ta, že kritici křesťanství vám potom na toto lehce řekli, tak jako ariánská pozice, nebo jako jiné pozice, vám řekli, no jak teda mi vysvětlí otec se zúčastní tady dění to na tomto světě, když on nemůže trpět. On vlastně nemá zájem o nás tady. Jak on vlastně s náma tady sdílí ty naše problémy? Nijakým způsobem. A to je problém ateistů, když se potkáte na jakýkoliv ateistu, tak vám vždycky řekne, jak se Bůh může dívat na to utrpení, co tady máme. To je vždycky první ateistická vždycky výhrada, co se říká. Jak ten Bůh může koukat? On je nikde mimo, on se na nás nedívá. A to je další problém, který z toho vzniká. Je otec nějak účastněný? A naopak, ta ortodoxní pozice, která říká, že Kristus má tuto roli v naší spáci, znamená samozřejmě to, že když já řeknu, že Syn Boží je soupodstatný s Otcem, má stejnou podstatu, znamená, že říkám, že i otec nějakým způsobem je účastný na tomto stvoření tady. Protože kdo? Kristus má stejnou podstatu, nebo jeho božská stránka má stejný, je ze stejné podstaty, jako je Bůh. To znamená, že reversně pozitivní na tom je ta, že když já spojím syna s otcem a řeknu, že mají stejnou podstatu, znamená, že i nepřímo implikuju, dá se říct, ontologický zájem Boha o toho, co se tady děje v tomto světě. Tak to. Dobré, takže toto by byl ten amor, takže chápeme. Takže to jsou teď. Kolik máme času? 45 minut. Ještě mám 6 minut. Tak dobře, a teď těch posledních 45 minut budeme zase věnovat trošku tomu Athanasiovi a podíváme se na jeho argumenty proti Arianu. 35, tomu mám. Prosím? 35. No, tak si podíváme na ně, to stihneme, trochu přitáhneme. Takže toto. Takže takto. Tak a teď se podíváme na to Athanasie, čili my jsme seděli na to Ambroze. Teď, jak jsem vám říkal, jak jsem vám říkal, tak Ambroz je teda představitel toho latinského směru, jak jsme si trošku tam se schematicky vysvětlili. A teď se podíváme na to Athanasia. Teď, Athanasius Alexandrijský je jeden z nejvýznamnějších teologů církve všeobecně, a on nejvíc vyvinul komplexní argumenty proti arianství, jo? Samozřejmě překonává Ambrosie, ale já jsem to Ambrosie tady zmiňoval, aby jsme viděli ten vývoj na západě, který byl důležitý, taky vzpomenul. Teď ten Athanasius napsal obrovské množství děl, řekněme, ale nejenom z hlediska toho, ale řekněme i proti vůbec, i proti císaři Julianovi a apostatovi a tak dále, to nebudeme teď jako řešit. Ale já se podívám na tu teologii. Kterou toto teď. Tady to dostanete e-mailem, takže já vám to pošlu, ale to je v angličtině tady to, jo. Ale určitě to najdete i v ruštině, i toto, protože to je často překladané tady to. To jsou, dá se říct. Čili podíváme se na tyho řeči, já vám to pošlu potom i
50 je angličtině, ale v ruštině i v řečtině vůbec to dosaženete lehce, to není problém na internetě. To se jmenuje řeči a tonace. Ale řeči a to orace, 4 hlavní orace. Doslova se to mezuje, aby se to našli, já vám to napíšu, aby se to našli na internetu, pro ty, co mají zájem, to už sám nejde hledat, je 4 řeči, proti Ariánu. To jsou jedno z nejznáznějších jeho děl proti Ariánu. 4 řeči proti Ariánu. Athanasius Alexandrijský. Teď v těchto 4 řečech proti Ariánu je vlastně shrnuto, jsou shrnuty hlavní argumenty proti Ariánu, které jsou nejdůležitější pro nás. Proto je důležité to dílo, abyste si přečetli. Já vám ho dám do té literatury, a jedno, či je tak, či onak si to přečtěte. Není to dlouhý, nějaký jenom 250 stran. Jo, no. Jedno. Ne, vám víš, že to musí být. Jako to jenom já vám budu to anglickou řečnou. V ruštině to má v ruštině to existuje taky. A teď se podívám, já vám to budu snažit polupatě shrnout některé ty argumenty. Velice důležitý, řekneme pár koncepcí, co on tam v těch řečích říká, abyste pochopili tu druhou stránku. To, ne druhou stránku, ale prostě ne. Teď, Athanasius, když bojuje proti Ariánu, chytře používá další metody a teologické názory a teologickou tradici, která velice efektivně, dá se říct, jak bychom to nazvali, odzbrojuje tu ariánskou pozici. A to je to, že zdůrazňuje první věc, že on Krista vnímá v jedné důležité souvislosti. On Krista vnímá v rámci adopce a v rámci společenství s Bohem. Čili v rámci společenství s Bohem. Čili Athanasius říká, že hlavní úlohu, mimo jiný, samozřejmě dalších úloh, hlavní úlohu Krista je nutné vidět v jeho roli toho, že on nás, člověka, adoptuje, aby my jsme byli na jakýsi stejné úrovni prostě s Bohem. Čili my jsme adoptovaní děti Boha. My jsme adoptovaní. A adopce znamenala v římské mentalitě to samé jako biologické synosti. Legálně, právnicky, to už jsem vám jednou říkal věci. To znamená, že když jste byli adoptovaní, máte stejnou hodnotu, jako kdybyste byli biologické dítě, protože podle římské mentality a římských zákonů to také fungovalo. A Athanasius říká, že klíč k pochopení Krista není třeba hledat, jestli trpěl, jestli jenom toto dělal nebo tamto, ale hlavně, co přišel dělat tady na zem, podle Athanasia. Co přišel Kristus dělat tady na zemi? Trpět? Ukázat na morálku? Nebo co on tady přišel dělat podle Athanasia? Athanasius říká, že hlavní, proč jsem přišel, je to, co říkáme na liturgii. Aby inauguroval království nebeský, což je to společenství Boha a člověka. Toto je jeho hlavní role. A když začnete vnímat v tuto mentalitu, tak začínáte potom přemýšlet jinak. Nezačnete přemýšlet, jestli syn je stejný jako otec, nebo otec jako syn, nebo podobně, protože začínáte přemýšlet, co dělá pro naši soteriologii v tomto smyslu Kristus a přenáší tyto věci v tomto smyslu. Takže tak, dál jdeme. Takže to je první věc, čili adopce. Dobré, teď se říjte, to přeskočíme na některé ty věci, co jste vlastně. Teď, to není důležité, že to zkusíme takové, teď, když tak. Teď dále. První argument, to teď shrneme trošku, ty zase nějaký číselný těch, to první argument důležitý, který třeba se objevuje tu Athanasie, je to, že Kristus se odlišuje od dalších protagonistů starého zákona a dalších velkých světců,
Protože on není jako oni, on je víc než Mojžíš, víc než Aaron a víc než všechny tyto programy ze starého zákona. Čili Kristus není jenom obyčejným svatým člověkem, který je dobrým příkladem, ale zůstává jenom svatým člověkem. Kristus je něco víc. Takže takto. Teď dál. Dále Athanasius nám říká a zjevuje nám něco, co říkala ariánská pozice, tím, že to kritizuje, protože, a to je velmi důležitý ten moment, co tady nastává, protože to je i dobrá teologická, dá se říct, takové nějaká toto. Víme, co je to Sofia. Sofia je boží moudrost samozřejmě. A Athanasius říká, že ariánská pozice nám tehdy říkala, že Ježíš Kristus, když není teda syn Boží v tom klasickém slova smyslu, tak podle Ariánu je co? Je boží moudrost. Je boží moudrost podle ariánské mentality. Čili ta boží moudrost, která má vztah s boží moudrostí, s otcovou moudrostí, ale je samostatná. A teď rozlišují se dvě moudrosti. Moudrost otce a moudrost syna. Podle ariánské pozice. Teď, podle Ariánu, jak tu Athanasius nám rekonstruuje, ariánci tvrdili, že pokud také to vnímáme jako Sofiu, Boha otce jako Sofii, tak my se zúčastňujeme na synovské moudrosti, ale neznamená to, že se účastníme na otcově moudrosti. Že to je oddělený. Teď dále. Nicméně na to odpovídá Athanasius klasickým způsobem, co bychom čekali jako od nicejského teologa, a odpovídá, že vy nemůžete rozdělit trojiční postavy otce a syna a Duch svatýho a Ducha svatého na tři různé bytosti nezávisle na sebe, protože když by neměli stejnou podstatu, nemohla by existovat součinnost ve stvoření. Když by něco otec udělal, bylo by to něco jiného, než to by syn udělal. A teď objevuje se něco, co je bylo důležité v tomto smyslu, že vzniká otázka, jak ten otec a syn spolupracují. Objevuje se takový termín, někdo mi ví, co to je, co to znamená? V řečtině je perichoresis. Perichoresis i parachoresis. Perichoresis. No, co to je? Choresis je místo, je chorao, perichoresis. Chorao mazí. Ne, tancuju, ne, toto, no. Co znamená perichoresis? Perichoresis doslova znamená odpověď na to, jak otec, syn a Duch svatý spolupracují, jaký mají součinnost. A vznikl termín perichoresis, což znamená doslova, úplně doslovným slova smyslu tady, spolutancování, když tancujete spolu, čili dokonalá synchronizace. Dokonalá synchronizace. A teď Athanasius dělá nejdůležitější svoje pozorování, jako dá se říct teologicky, když odpovídá na tyto otázky. Protože říká, na odpověď toho, co jsem tady kladl tu otázku úplně na začátku, když jsem kladl otázku, na co je ta trojice dobrá, na co je ten syn boží dobrý, na co je ten duch svatý dobrý, když můžeme být spaseni od jednoho boha a tak dále, tak Athanasius na to zpovídá, že všechny osoby trojice, to znamená syn boží a duch boží, musí
být ve součinnosti s otcem. Otec nemůže bez nich nic dělat. Chápete to? To je velice důležité. Zní to jako banální objev, ale je to velice důležité. Otec nemůže nic dělat bez Syna a Ducha Svatého sám o sobě. Což je velmi důležité. Když to zní úplně jako nějaký žádný zvláštní objev, dá se říct. Teď dobře, takže takto. A teď se tady objevuje trošku zase složitější výraz. Katalixis, já jsem tu napsal takhle v řečtině, tady katalixis. Katalixis normálně je konec slovo, katalixis mi jasný. No, ale to je trochu jiný, tady jsou tady v tomto smyslu, jako, jo. To je jiný, to. Ty to nevíš. A teď tady se objevil, jinak je to velmi složitý, já vám to tady říkám úplně trošku zjednodušeně, jako, ale jinak je to velice složitý, každá tato formulace je na přemýšlení na celý den. Jako. Takže ten katalipsis se objevuje jako termín. Apsis, katalipsis. Katalipsis. Je okupace. Okupace, no tak jako v tom patristickém se trochu nesutilis, no. Ale katalipsis znamená, že Athanasius skladl otázku a tak jako další, do jaký míry, teda co jsem teď před chvíli říkal, může syn vědět o úmyslech otce? Jak on může vědět o úmyslech otce? Co nám říká Evangelium? Evangelium nám jsou tam momenty, kdy syn Boží jakoby ztrácí vědomí toho, co Bůh po něm chce. Co říká syn Boží? Děj se vůle tvá, já bych radši ten kalich nevypil, ale děj se vůle tvá, čili naznačí, jakoby nevěděl, čemu to je dobrý, jako jo, samozřejmě to je ta lidská jeho stránka. Ale katalipsis v tomto smyslu on říká, že používá Athanasius jako výraz, že říká, že Bůh je totálně synchronizovaný se svým otcem, protože on přesně ví, co ví otec. V tomto smyslu. On přesně ví, co ví otec. To je velmi důležité. To znamená, s tím související další bod je to, že když syn dokonale zná mysl svého otce, v tomto smyslu, jak tady říkáme, když toto, tak samozřejmě, jak říká samotný evangelium, může zjevit jeho vůli a může zjevit všechno, co souvisí s otcem tady na zemi. Protože vy, když to neznáte dokonale, samozřejmě, jak můžete tady někomu něco vykládat? Jak já můžu říct, že já vím, co dělá můj otec, když nejsem s ním spojený? Já bych jenom se dohadoval. Čili Athanas říká, že vám to jasně ukazuje na to, že když syn Boží řekne nebo naznačí, že já konám vůli otce, nebo dělám to, co mi otec říká, nebo podobně, znamená to, že oni jsou intimně spojeni v tomto smyslu, jak jsme tady vykládali, a to, co on říká, je přímá vůle otce. Teď já vám, možná to nám nedochází tady teď, jo, ale když si na to vezmete, jak je to velké revoluční myšlení a zajímavé myšlení teologické, protože u Židů, když například, když se podíváte na jakýkoliv starozákonní teofany nebo zjevení Boha, tak co se tam děje, když například, když si vzpomenu na Mojžíše a příběh hořícího keře, jo, v tomto smyslu. Vy tam nikdy nemáte ten intimní vztah s viditelnou fyzickou realitou Boha. Vy vždycky jenom musíte se dohadovat, co Bůh říká, vy ho jenom slyšíte jakoby někde mimo, v nějaký jiný sféře. A tady Athanasius říká, vy jste viděli Krista na vlastní oči, vidíte Syna Božího, a ten vám přesně říká, co Otec vám říká, čili i když vy nemůžete chápat Trojici, i když vy se nemůžete přiblížit k Bohu metafyzicky, vy ho vidíte tady před sebou, jako, protože to, co Syn Boží dělá, je přímým vyjádřením toho, co Bůh chce, nebo jak vás miluje, nebo všechny věci, co s ním souvisí. Je to proto, že je to velmi důležité, co zdůrazňuje. Takže takto.
Teď, Ariáni oproti tomu tvrdili, samozřejmě, Ariáni oproti tomu tvrdili, že syn Boží není totožný v tomto smyslu s Otcem, ve smyslu, že ví a tak dále, ale že on participuje pouze na Otci, jenomže částečně na něm bere něco a něco si nebere, samozřejmě. Čili jenom participace taková v tomto smyslu. Takže tak to jdeme dál. Teď dále, Atanasius použije další výraz, který je důležitý. A to jsou dva taky výrazy, které souvisí s tím, a to je dynamis. A exusia. Exusia. Čili dynamis a exusia. Síla a... Dynamis, síla a exusia, čili exusia doslova znamená projevit sílu v tomto, projevit nějak tu sílu, nějak, jak bychom řekli, provozovat sílu, no, prostě ukázat tu sílu. Dynamis je síla jako taková, exusia je mimo jiný toto. A teď podívejme se na ten, tu etymologii. Exusia znamená samozřejmě, usia je podstata. Napadení. A ex. To znamená, to je důležité, to znamená, že všechno, co dělám, je, vychází a souvisí s mojí podstatou. To znamená, že já, když tady něco banálně řečeno filozoficky bouknu tak do stola, tak je to, vychází to z mý podstaty. Není to akt, který je mimo mě, který je samostatný v tomto smyslu. To znamená, proč to je důležitý? Protože Atanas říká, že všechny tyto věci souvisí s Kristem. A Kristus v tomto smyslu je slovo Boží. Kristus je slovo Boží v tomto smyslu. To znamená, že jelikož je slovo Boží, je to jakási síla Otce pro, roli ve stvoření. A on říká, Atanas, že z toho vyplývá, že na jakoukoliv věc, když se podívám tady v tom světě, na tuto tabuli, na každou tady tu věc, tak samozřejmě vidím koho? Krista v tomto smyslu. Všude vidím Krista, protože všude je odraz toho slova Božího jako stvořitele. A on říká takovou filozofickou otázku, ta nás říká, když mi někdo řekne, ukaž mi stvoření, tak já ti na to ukážu a řeknu, tam máš Krista, můžeš ho vidět v Kristu. To znamená, že já, když se podívám na Kristu, analogicky vnímám celé stvoření v něm, nebo přes něj. Takže takto. Teď další otázku je to, ne, jak nechápete, taky mám co... Teď další otázku, kterou řeší, je to, co Ariáni, hlavně teď se dostávám k dalšímu hlavnímu bodu ariánské téze, je, jestli Bůh, syn, nebo teda syn Boží, byl stvořen časem. To znamená, že syn Boží nemá stejnou hodnotu jako Bůh Otec, ale byl stvořen časem, nějaký moment. Takže takto. Budeme na ten čas a trošku o tom popřemýšlíme. Co my říkáme ve vyznání víry, když už jsme o tom mluvili? Co my říkáme každou liturgii? My říkáme, byl stvořen přede všemi věky. Byl stvořen přede všemi věky. Já když jsem, často, když to slyšíme, nebo já to slyším, tak si říkám, že Bože, dej to především věky, to jako by naznačilo, že on byl stvořený v nějaký moment, samozřejmě, když jsem na to dělal. Byl stvořen především věky. Takže takto. Ale to není tak, protože když by Ježíš Kristus jako syn Boží byl stvořený v nějaký moment z našeho časového hlediska, znamená, že on je jenom stvořený a je nižší při nejmenším než Ježíš Kristus.
A to samozřejmě souvisely ty herezy z rané církve, o kterém jsme v tomto smyslu mluvili. Teď. Ano? No, no, vtěleného Krista, no. A jak myslíš na tom, vidíš, to je dobrá samozřejmě připomínka vtěleného Krista, je vtělení teda v složení v čase, jak by to byla, no? Jak, jak bys řekl, Martine? Ano. Ale jaký to je, jaký to je, jaký je to vtělení v kontrastu se synem? Můžeme říct, že Syn Boží byl stvořený v momentě vtělení? To nemůžeme. No, to určitě ne. To je jako to lidský. To je lidský. A protože tam jako důležitý, já jsem vám to říkal, my jsme měli roku, to jsme na to narazili. Ale podívejte se, i další autory předtím, ještě než před tu ariánskou krizi, řešili tuto otázku. Jako největší samozřejmě je Origen, který si kladl otázku, jak toto všechno chápat s tím Synem Božím. A on to řešil tím, že on to neřešil v čase v tomto složení, ale u ta Originova myšlenka, ty další myšlenky, tím jsou více, ty říkají, že to dříve muselo dojít k nějaký kataklizmě u Boha přímo, u jeho otce, a došlo k nějaký revoluci, nebo nějakým problémům, nebo nějaký měnitelnosti, a muselo z toho vzniknout někdo úplně jiný, který prostě potom následně měl nižší status než ten otec. A to do toho nezacházíme, tady to. Ale co, když mluvíme o tom čase, co znamená, že když řeknu, že byl někdo stvořený v čase, že byl čas, kdy nebyl ten syn, jak říká Arius, že ničím dá se říct tu jeho hodnotu. Jak to dělá? Proč to myslíte, že to tak je? Co je na tom by špatného být stvořený v čase? Protože narážíme na to, co jsem vám říkal před chvíli. Byl stvořen především i věku. Neříkáme tu samý náhodou ve Bibliu, že byl nějaký čas, kdy teda vznikl? No? Jestli pak někdo mi na to odpoví. To už nebyl čas. No, přemýšlejte. Já si nabudám něco. Jak byste to vysvětlili? Ještě před časem. Čas vzniknul. Především i věky, jak bychom to tak vnímali ještě? Vnímali byste to, že Bůh byl především i věky. Ne, ne, jako stvořil Bůh pak všechno ostatní. Ne. No. No, protože tam šlo o to, že objevuje se tady další termín, který souvisí s otcem, dobrým nebo špatným slova smyslu. A to můžete použít samozřejmě. Čili monarchos a z toho je slovo monarchie. A monarchos doslova znamená jeden držitel, jeden vládce, jeden ten, co prostě drží tady to. A když řeknu, že otec je jeden ten, který je jeden vládce, nemůžu potom říct, že jsou další nějaký vládci potom, jako to samozřejmě nedává logický smysl. A z toho jedině můžeme vyvinout se tak, že říct, že otec je monarchický princip trojici, ale aniž by tím pádem jsme ohrozili status dalších osob v trojici. Takže takto. No, dobré. Takže, přemýšlím takto, dobré. Já teď to shrnu ještě pár jenom věcma, my se k tomu ještě vrátíme, protože vy budete mít ještě potom samozřejmě předmět, který já jsem doufal, že někdo přijde z Prešova na to, protože když se to uvolní, to bylo naplánované na prosinec, máte předmět triadologie, co byste měli mít tento semestr. No a to učí Prešov, to je Miroslav Župina, tak jako myslím si, že s ním budete mít hodinu, čili já nechci zacházet do ty triadologické věci, ale chci říct jenom, shrnu to ještě tak, hypostasis physis a omios, co ještě jsme tady neříkali dneska.
Čili to jsou další termíny, které se objevují v rámci debaty s Ariantem. To budete probírat potom v triadologii, ale já to jenom tady řeknu tady z kárce. A ariánská, dá se říct, pozice budovala ještě s jednou verzí, co tady je důležitý, a to je ze slovem omios. Omios, a to je podobný. To znamená, že oni říkali, že Ježíš Kristus je podobný otci. On není totožný, ale podobný. Nazývá se to jako omiánská pozice, to je ariánská pozice. To je pozice, kdy se hlásí to, že syn je podobný Bohu, syn je otci teda respektive, omios. Proto se nazývá jako omiánská pozice. Teď, další termín, který se potom začíná objevovat, je physis. A physis znamená přirozenost. Ale tady je jeden velký problém, abyste pochopili, to budete probírat ještě jednou potom na ty trilogie nebo na těch trojičních věcech, ale musíte si uvědomit jednu věc, co jsem vám říkal, že dříve v této době, v 4. století, všechny ty termíny byly různým způsobem, měly různé odstíny významu a různě manipulovány. A physis v té době označilo to samé jako hypostasis. Čili když někdo řekl hypostasis, mohl chápat i přirozenost podle toho, ale to budete probírat dál, jenom abyste viděli. Takže takto. Dobrý, no, takže toto. Takže takto. Tak já myslím, že tady bychom mohli nějakým způsobem skončit tady to. Teď jsou to jednoduché věci. Není to nějaký těžký, takže se domluvíme tak, co se týká toho hodnocení těch dalších věcí, že příští hodinu, když budeme mít, já myslím si, že to je za dva týdny, nebo když to já nevím přesně, teď nevím, to je jedno. Máte někdo tady rozvrh vytištěný, nebo já bych se musel dělat telefonu? Kdy máme tu hodinu tam další? Já to nemůžu otevřít ten telefon. Vážně? Ne. My máme další hodinu církevní dní. Nevím proč. Šestího listopadu oči. Ne, to je první ročník. To by mělo být potom, příští pátek je ten první ročník. Prosím si. 7. listopadu. To je první.